Jesajem dijalekti od Job do Iula. One of the od Job do Iula, nebo myslím, že je ženská od Job do Iuli. One of the distinguishing features of the Siam tribe dialects is the small number of phonemes used v závorce fewer than 20 závorky. Based on these basic syllables, the Siam language builds up extremely complex sentences with a high degree of precision. The meaning of a word can be determined from its context. Takže nějaký Siam dialekty by Job do Iula od Job do Iula od Job do Iuli. Dialekt. Nářečí dialekt. Taky nářečí dialekt. Pak definice najdu dodatečně, co to je dialekt vlastně. Nebo nářečí. One of the distinguishing features of the Siam tribe dialects is the small number of phonemes used v závorce fewer than 20. Jako začátek závorky fewer than 20, konec závorky. Jedním z těch rozlišovacích rysů, znaků, rozlišovacích, rozpoznávacích prvků, rysů, znaků, distinguishing. Jak to je? Ještě mi to nenapíše za mě. Distinguishing. Odlišovací distinguishing. Odlišovací, rozlišovací, rozpoznávací. Takže jeden z těch rozlišovacích, rozpoznávacích prvků, znaků, rysů. Feature. Feature, charakteristický znaků. Feature, rys, znak, prvek. Rysy. Features. Features. Ne, funkce, šteblbec. Kreatury. Feature. Rys, vlastnost. Rys, znak. Ty charakteristické si znaky, no. Takže jeden z těch rozlišovacích znaků of the Siam, těch Siam kmene, dialektu Siam kmene, takého sájemského kmene. Tribe je kmenový. Okay. To je tribal, to je kmen, je kmen. Kmen domorodců a podobně. Jeden z těch rozlišovacích, rozpoznávacích rysů těch sájem kmene, dialektu is the small number of, je ten malý počet fonem, významová hláska ve zase fonem, já jsem čet fenomén, takže je to nějaký fonem. Což je mi to psal? Významotvorná hláska v jazyce. Nějaká hláska. Ještě vidět, co to je hláska, že jo? Že nějaká významotvorná hláska v jazyce. Fonem.
že ten fonem to je nějaká významotvorná hláska v jazyce, tak se to jmenuje, ta hláska. Malý počet to bylo fonému, malý počet fonému v závorce méně než 20. Méně než 20. Takže jeden z těch rozpoznávacích, rozlišovacích charakteristických rysů těch sájem kmen dialektů je ten malý počet fonému v závorce méně než dva fonému používaných jeden z těch rozlišovacích rysů těch sájem kmen dialektů, těch dialektů sájem kmen dialektů. The small number je ten malý počet fonémů použitých, v závorce méně než 20. Based on these basic syllables, the Siam language builds up extremely complex sentences with a high degree of precision. Na základě těchto základních syllables. Na základě těchto základních slabik ten Siam jazyk, ta Siam řeč, ještě ten Siam jazyk builds up, staví nahoru extremely complex sentence, jako staví nahoru, buduje, ještě sestavuje build up, vybudoval build up, vystavit, vybudovat, vytvořit, vytvářet, vytváří extrémně komplexní, extrémně složité věty s vysokým stupněm preciznosti, přesnosti. Přesnost. S vysokým stupněm preciznosti, přesnosti. The meaning of a word can be determined from its context. Ten význam nějakého slova může být určený, stanovený z jeho kontextu, té věty, nebo co tím myslel. Že vytváří extrémně komplexní ty báze tondo na základě těchto základních slabik ten Siam jazyk tvoří extrémně komplexní věty s vysokým stupněm preciznosti. Ten význam slova může být určený z jeho souvislostí. Determinant, určit, stanovit, zjistit. V kontextu asi toho slova samotného. Význam slova může být určený z jeho kontextu. V jakém kontextu je to slovo použito? V jakých souvislostech? Souvislost v jakém kontextu prostě? Tak to si oškrtnu, že mám přečtení Siamské dialekty. Říkal jsem, že jsem skončil, že se mám koupit ta zelená kniha, nějaký ty žalmy nebo co. Kopulí, kobaltí války, kobaltové války, díl 2, díl 41, zrození X, díl 1, Siam,
dialects, já nevím, dialekty, gramatika, traktát o antigravitaci, Davidka i poezie, o mikroniánské zákony, 87-89, díl 89, jo, tady The Green Book, Psalms, ta zelená kniha, Žalmy, The Gospel of Eelite, The Evangelium Eelite, nebo Eelita, nevím, jestli nějaký ten Eelite je muž nebo žena, že ano. The Table of Cosmic Correspondence, tabulka kosmické korespondence, The Quarta Systemis, Massau Runes. Psalm, nějaký žalm. The Book of Psalms, Psalm. Oni píšou psalm, ale čtou psalm, no to je skvělé. The Book of Psalms, kniha žalmu. Takže knihu žalmu koupím. Objekt koupen. The Gospel of Eelite, taky Evangelium Eelite, nebo Eelite. Tabulka kosmické korespondence, objekt koupen, The Quartat Systemis, nějaký Quartat Systemis,